já se musím předem omluvit rovnou dvakrát. Jedno je, že jsem dneska strávil jeden v autě a pak na fotbal, tak jsem dobře propečený, takže budu možná mluvit z cesty. A druhá věc je, že já tady recykluju prezentaci, kterou jsem měl asi před 4 rokama pro kolegy a viděli jenom tak 2 nebo 3, mi to bylo hrozně líto, jak jsem ji tady chtěl použít znova. A je to o tom, jak se někdo kdysi dávno nějaký činění pokoušel hacknout můj domácí server. A já jsem vlastně pátral, já jsem byl jen zvědavý, protože se jim to nepovedlo a byl jsem zvědavý, co vlastně chtěli udělat. Takže to je jen takový jako, chtěl bych zapojit vás, aby jsme to jako prošli. Začalo to jednou hláškou vlogu a zkusíme se dopátrat, co to vlastně původně zkoušeli. Je to taková jiná perspektiva, já se vrtám v bezpečnosti a méně v programování, tak jsem jenom chtěl říct, jako, jak ty útoky můžou vypadat. Je to samozřejmě jeden z mnoha možných, ale je to takový... Jo, můžeme se to pustit. Omlouvám se, dělám se o tom pro kolegy v zahraničí, takže je to anglicky, a myslím, že to asi nebude problém, většina z toho stejně není moc povídání. Já jsem takový strašně zastydlej na Apache, protože jsem ho používal od verze 1.3, když byla úplně nová a nejsem schopný se přehodit na něco jiného. A jeden z modulů, který běží na svém domácím serveru, tak pro zajímavost je mod security, který dělá spoustu dobrých věcí, mimo jiné takový vlastně zdarma webový aplikační firewall, takový horší, ale funguje moc dobře. A já jsem prostě jednoho dne přišel domů a v logu jsem měl tohleto. A strašně mě začalo zajímat, jako co s tím, co to jako znamená, kdo to chce a proč to chce, protože to určitě nebylo nic z mýho serveru. A jestli tady někdo od oka víte, co to znamená, tak mi to takto řekněte a zkrát ušetříme si asi půl hodiny. Taky exec na konci. Ne? Jo, to je dobrý slovo. No, přesně tak. Tady zaznělo sype do databáze, je to přesně tak, Stařenka má pravdu. Mě zaujalo samozřejmě, tam je to SQL injection, což je nějaký buzzword pro databázové útoky přes weby. A severity critical, to je samozřejmě vždycky zajímavý. A ten exec dole, on to tady trošku červeně asi není moc vidět. Ta prezentace je hrozná, jo? Já se omlouvám, ale nechtěl jsem jí předělávat. Tak prostě opravdu souvisí s databází. Když jsem z toho vypreparoval to podstatně, jak to vypadá takhle, a když se z toho pořeže, že to je úplně nezajímavý, tak to začíná nějakým declare tadyhle. Tady jsou nějaký, že jo, znaky a to asi všichni pochopějí a pak je spousta různých blbostí. Ta prezentace je pro lidi, kteří se v tom vůbec neorientují, takže kdyby to bylo moc pomalý nebo tak se hlašte. Kdybych říkal něco, co je potřeba vysvětlit víc, tak se taky hlašte. Tohle to je vlastně ten vlastní pokus o hacknutí toho web serveru. A já jsem z toho takhle vzal nějakých pár písmenek a začal jsem jako zkoumat, co to tak může být. Tam mám, nevím, co to udělá, že to nahrávám na slideshare tohleto, ale uvidíme. Celý to je vlastně nějaký text přepsaný do ASCII tabulky, že? Nebo do ASCII znaků. Asi nemusím vysvětlovat. Kdyby někdo... Řvěte, kdybyste cokoliv chtěli zastavit, tak řvěte. Tak samozřejmě jde o to, co jde. Jde o to, co to vlastně znamená. Když to rychle v Pythonu překonvertíte, tak dostanete nějakým jednoduchým takovýmhle pythonovským skriptíkem, tak dostanete tohleto. Jo, tak to už je takový čitelnější, to už člověk jako pochopí, co to vlastně tak asi zhruba může dělat. Samozřejmě půlka z toho je nesmyslná, ale nakonec je to jasný, to je nějaký SQL pro databáze. A když se začnete pátrat, jako co, jak tam máte si z Objects is Columns, tak to poměrně rychle zjistíte, že se to týká Microsoftu světa, protože to jsou tabulky, které jsou v MS SQL serveru. To máme tadyhle. Tady je nějaký a.xtype, rovná se u. Google poradí, že to jsou tabulky, které jsou uživatelské a ne systémový databáze, jako ne nutný prochod té databáze, ale co si deklaroval uživatel nebo vytvořil jako tabulky. Tady jsou nějaký typy těch tabulek. Z Google zjistíte, že to jsou tabulky, které můžou obsahovat text v nějakých svých sloupcích. A pak tady nějaký update. Jo? Takže všechno v pohodě zatím. Tak, tady je ten kód, script, search, blablabla, něco někam do Číny, se to pokouší, v podstatě se to pokouší do každého textového polička v databázi, která by tam případně byla, zapsat nějaký HTML. Jo, tady je to nějaký sumář, to je to též. Otázka je, co udělá ten JavaScript, jo. Pokud se tam náhodou ve všech vašich stránkách, celý ten útok počítá s tím, že máte SQL server, který servíruje uživatelům stránky, a tenhle ten útok by na začátek každý té stránky řekl, každá stránka si nejdřív nahraje dvojitý v.javascript od někač z Číny. No, toto všechno se stalo, to není vymyšlený. Ten JavaScript vypadá takhle. Kdo už ví, co to dělá?
No, ani jedno z toho. Jak jsem na to koukal velmi zhruba, tak celý tohle to je prostě zbastlený, okopírovaný nějaký kód čínského klasického počítadla návštěv. A do toho je přimíchané tady asi dva řádky, které jsou zajímavé. Tady ty prostředku. Jo, tohle to je jako jí. Tohle to je celý, co je z toho JavaScriptu zajímavý. Iframe, blablabla, http://mll80.com/html a tady pod tím je totéž 123html. Čili ten JavaScript dělá jedinou věc, že kromě toho, že tam je spousta balastů, tak do iframeu, do té stránky, do každé té stránky se pokouší do iframeu hodit nějaký flash.html a 123html. Jo, takže zase o úroveň níž. Samozřejmě otázka je, co by ty dvě stránky dělaly. Psal jsem to pro lidi, kteří v IT nevyznají, takže samozřejmě, aby první co neudělají v době, kdy ty stránky ještě fungovaly, že si je nahrají do browseru a budou zkoušet, co to udělá, že jo. To by byl geniální nápad. To je taková rebička, která se mi strašně líbila jednou. Tak jsem to nějak stáhnul, to asi není podstatný. To taky není podstatný. Jedna z těch stránek vypadá takhle. 123html má tady spoustu dalších iframeů. Že jo? Dneska už chápu, že jsem udělal chybu. Tak. Něco z toho vám někomu něco řekne? Já se tím napiju. Dvě věci nejsou čitelné. Jedna je tady napsáno MS06-014 a druhá je tady napsáno PXHack nebo hack. Tak to samo o sobě působí divně, ale pokud se trošku objevíte v bezpečnosti, tak MS06-014 je prostě číslo Microsoftu Security Bulletinu, čili popisuje nějaký bezpečnostního problému a její napravy. Prostě dneska tohle je jedna ze starých klasik, ale každý jednotlivý řádek tady z toho je pokus o, samozřejmě nahraje se další stránka a každá z nich má útočit na jinou komponentu v počítači, typicky Windows pochopitelně. Takže tady to útočí přímo na Windowsy, tady to útočí na nějakou zranitelnost ve Flashi, tady to útočí na nějakou zranitelnost pravděpodobně ve Windows Service Packu 2, RealPlayer, který v té době ještě fungoval, Norton, to byl asi nějaký Norton Security Suite, nebo co to je, a to je to obecně jak PXHack, vůbec nevím, co to může být. A tak dále. Takže v podstatě to je jenom takový jako kanon, který na vás vystřelí 7 různých projektů nebo na prohlížeč, který se na tu stránku podívá a každý z těch projektů něco zkusí udělat. Jo, tady to je jenom sumarizace. Tak já jsem si vytáhl ten první, tady MS6014 a takhle vypadá zdroják této stránky. Jo, takže teď už jsme, jestli to někdo počítá, to je asi jako 7. úroveň, která se postupně do toho prohlížeče natáhne. Tady samozřejmě podezřelí, že kdo děláte s Ajaxem, tak vám asi něco říká microsoft.xhtml.http. A tady se to někdo pokusil rozkouskovat, aby pokud někdo nějaký bezpečnostní balíček hledá podle stringů, tak má ho bohužel smůlu, že jo. Tady to nenajde. V podstatě celý je to o tom, že pokud na ten daném počítači Windowsovském existuje daná zranitelnost, tak on tady vyrobí nějakou aplikaci, pustí cmd.exe a udělá tady echo do nějakého souboru. Jo? Takže na vašem počítači přes zranitelnost prohlížeči vyrobí normální klasický soubor. No a pak je samozřejmě zajímavé, co v tom souboru může být, že jo. Tohle to je ten druhý z těch 6 nebo 7 nábojů. Pokusí se o to stejný. Prostě vyrobí nějakým Visual Basicem File System Object pro zápis, do něj stáhne tadyhle další vov.exe s dvojitýma Včkama. Kdo hrajete World of Warcraft, tak vám to možná něco řekne. Pokusí se vyrobit soubor, který se na tom počítači jmenuje gtextexe na Cčku, a přes nějaký AdoDB stream ho zkusí zapsat. Takže všech těch 7 jednotlivých pokusů, těch projektilů se pokusil udělat úplně stejnou věc. A pokud by jeden z nich zafungoval, vzniknul by na tom počítači nový soubor. Tak jsem si to prostě stáhnul ten vov.exe, začal jsem řešit, co to dělá. Jo? Myslel jsem, že to je World of Warcraft, ale nikdy nevíte, že, jo? Že by vám to samonainstalovalo hru, to bylo asi nepravděpodobný. Zadarmo, no. Z Číny. Tak jsem to stáhnul a vypadá to takhle. Jo? Co vás někoho napadne, když se na to takhle podíváte? Kromě toho, že tady je napsáno program runs under Microsoft Windows, tak nebo Win32, tak to je asi takový jako zřejmý. Jo, UPX, zapakovaný exáč, samorozbalovací archiv, který prostě zmenší nějaký exáč a
slouží to v podstatě ke dvěma věcem. Jednak, aby ty exáče byly menší, to bylo někdy v 80. letech, a dneska to slouží k tomu, aby byly hůř čitelný pro všechny ty antiviry a podobný. A tak dále. Tak jsem to rozbalil. Super. A ono to furt nebylo nic čitelný a bylo to znova zabalené, takže bylo zabalené dvojitě. Takže po dvojitém rozbalení z toho vyšlo něco, co furt jako nedělalo nic zajímavého, ale taky to nebylo už rozbalitelné UPXkem. Jo? A teď co s tím? Prostě máte něco, co je zjevně nějakým způsobem zabalené a UPX už to nebere. No, ano, pustím, to je jedna možnost. Bylo to nějaký kilo, bylo to nějakých 40 kilo nebo nějaký takový, já se podívám zpátky. Tady, no, to první rozbalení to rozbalo ze 33 kilo na 43, když to jako... Tajemství je v tom, že každý exáč ve Windowsu začíná MZ, nebo taky ZM, ale to se nepoužívá. Jo? MZAK, přesně tak, protože to jsou iniciály toho člověka, co vymyslel tu hlavičku ve Windowsu s kým, jak se to jmenuje, PE, nebo co to, jak se to jmenuje? Ne, to nebylo, to bylo ten Win32. Takže... Byly, no, to je to úplně původní hlavička, že jo, Microsoftí. To je nějaký Mark něco, nebyl to ten, co vymyslel ten obličejovej ten. Takže... Grepnul jsem to na MZ a zjistil jsem, že kromě toho začátečního MZ tam je ještě, MZ ještě jednou, tak jsem vzal vzal Python, tady jsem si našel nějaký ten offset, normálně jsem to odříznul, zkusil jsem to znova rozbalit a ono to šlo. Jo, prostě byla tam nějaký další vrtvička navíc, která to nějakým způsobem měla chránit, nebo kdo ví co. Dostal jsem z toho znova nějaký 40 kilo, a pak jsem udělal klasický strings a dostal jsem se opravdu World of Warcraft, čínský servery a tak dále. A tím to pro mě přestalo být zajímavý, protože jestli to mělo vyrábět nějaký falešní peníze, nebo generovat něco, nebo krást virtuální meče, to fakt nevím, já to nehraju. Ale došel jsem prostě do tohohle kroku a pak jsem... Prosím? Málem jsem začal, jasně, no. Mohl jsem si to pustit u kamarádů a zjistit, co to udělá. Takže to je celý, jo. To byl jenom takový jako popis, jak to může fungovat, když máte v logu takovýhle jeden string a potřebujete zjistit, co to dělá. Takže tak nějak, no. A ještě z těch 7 cest, který to mohla udělat, se k tobě ten soubor nedostal, ani podělané z těch 7. Já jsem to nepustil, jo. Protože on by se nedostal ke mně. Já jsem majitel webserveru, který se ten útočník pokusil napadnout, takže on vlastně útočil na moje návštěvníky. Mně by se nestalo nic, kromě toho, že by mě přibylo pár záznamů v databázi, respektive pár databázových záznamů by se změnilo. Ale pokud by generoval stránky z databáze a nebylo by nad tím jaký rozumný, jakoby, že jo, samozřejmě ochrana proti cross-site scriptingu, tak všichni, kdo by navštívili moje webové stránky, by stáhli z Číny tady ty postupně ty jednotlivé vrsty. Takže mně by se nestalo skoro nic, ale oni, kdokoliv by navštívil můj server, by byl cílem tohohle útoku. Který IPv4 adresy existují a který fungují? To byl takový nějaký velký útok. To je a pak jsem si díval na svůj nový router a zjistil jsem tam, že tam je nová binárka, a, kterou jsem tam předtím neviděl. A někdo se tam dostal úplně stejným, no, ne úplně stejným, ale jiným způsobem. A druhý boostín možná. To je no a tyhle útoky jsou... Tohle to je z toho útoku. To je z toho útoku? Tak, no tak ten můj router se podílel na skenování dalších. No, to je chlapík, který asi před třema rokama objevil zranitelnost v routerech nějakého daného výrobce a firmwareu. Zranitelnost v routerech daného výrobce a firmwareu. A on je použil k tomu, že pomocí nich vlastně oskenoval porty a opingal celý internet adresní rozsah. Jo. Přitom zjistil dvě věci. Jednak, že teda to dokáže opravit, takže na těch routerech, který použil, to potom opravil. A zároveň, že ještě někdo zároveň s ním napadl ty druhý routery. Teda respektive část těch routerů, který vlastnil, nebo napad on, tak napadne ještě někdo jiný a použil k mnohem horším účelům. Takže on vykopal tam ty útočníky, opravil to natolik, aby už se tam nedostali znova, opravil to na všech těch, který našel, a pak právě opinkal všechno, oskenoval všechny porty, a protože těch routerů měl asi 120 tisíc nebo nějaký takovýhle číslo, tak je to poměrně dobrý čtení jakoby automatizace, protože použil vlastně dvě úrovně. Jde asi 2000 z nich měl jako řídící, který sbíral data ze svých jakoby podřízených nodů a ty podřízený pingaly a on to pak sbíral dohromady. A když už to měl celý hotový a takovou mapu v různých rozlišeních, různých verzích, tak potom to opečoval a nahlásil tu zranitelnost. Takže za to zavřeli. Nezavřeli.
No, je to dokonce, možná se tak jmenujete, nějaký internet census 2012.com nebo tak nějaká adresa.